Jo, minasan, tady Vadvobnzazum a vítám vás u dalšího videa. Je neděle 12:45 ráno a teď jsem dorazil z Anime Festu. Musím vám říct, že je to skvělá akce. Sice na přednáškách člověk moc nepochodí, jelikož tam jsou celkem dlouhé fronty, ale teda cosplay, stánky stojí za to. A já bych vám chtěl tak něco malo říct k tomu, co vlastně bude. Takže chci udělat dvě videa z AFK, plus ještě další vám ukážu, co všechno jsem si dovezl z AFK. A ještě různé dojmy a takové další věci. To budou následovat v další době. Takže já teďka, jelikož jsem včera vůbec nespal skoro, spal jsem asi 3 hodiny, jelikož je to vážně náročná akce, jelikož je tam velmi moc cosplayerů, tam velmi moc lidí, které já znám, tak jsem tam s nimi byl hodně dlouho. Takže tak, takže já se budu najíst, budu se vyspat a zítra ještě bude poslední den, zítra, teda dneska neděle, bude vyhlašování a takové věci, takže to ještě vám taky pak možná něco z toho ukážu. Takže to bylo asi tak nějak všechno, takže minasan, oyasuminasai to i yumeda to. Uvidíme se v dalším dílu, čana.